No, tak já myslím, že jsem úplně zvolená. A co kamereš buzerante? No tak já myslím, že asi miluju Harryho. No není k sežrání. Jdi do piče s tou kamerou. Co jsi to řekl? Řekl jsem, ať jdeš do prdele s tou kamerou. Já se vám všem omlouvám, jenomže bohužel má láska neví bohužel, co říká. Hehe. Vidí, lásko! Jdi do hajzlu. To je kreten prostě, sedí tam jak bezďák a mluví. Ty Ronalde, co si myslíš o té Hermelíně? Ty se mě ještě ptáš, když tam do tebe kutila. Štětka jedna. Ron, přišel o milion, já se ho vzdala a Harryho si vzala. Co meleš, ty pičo? Tak počkej, teďka já, jo? Hermelina, velká to je kyselina, já jí klátil a u toho jí mlátil. Hej, to se mi líbí. Jo, tak mám ještě jednu. Hermiona je kráva, pošlapaná tráva, zadek má tlustej, obličej hnusnej. Ty mi tak lichotíš. Ahoj Harry. Dneska ti to v tom baru slušelo. Dej ty smradlavé ruce pryč. Ale Harry, prosím tě. Máme to dost společného. Jo, takže Hermiona na mě bude skákat, to by bude kouřit. Tak to teda ne. Ne, ale já jsem chtěl, ať na mě skáče. Ty Hermiono, jak jsi to chtěla teda ty? No víš, mně to je úplně jedno. Jo, takhle to bude. Ježiši, mě nějak bolí prdel, Ronalde. Toč mě jenom při pornu. Ty jsi mi dal, ano, že jo, přiznej se. No já si myslím, že jsem na tom hůř, poté co mi Hermelína ukousla žalud. Ty vole, nedávaj pozor při pornu. Ale já tě mrdám, další šanci ti nedám, ty svině. Dej mi. Tak maximálně hovno ti dám, ty svině. No nedám Dělej. ti. No Dej nedám. sem. Ty čuráku. Já si myslím, že oba dva jsou Dělej. dementi. Ona ho stejně podvede a on neví, do čeho jde. Nic. Prostě Kreténe. děvka. A tady mám svého bratrána, to my držíme při sobě, viď bracho, no. Zachlastáme. Jdi do hajzlu. Bože můj, už se jim musím přiznat s tím, že už jsem těhotná. Jenomže já nevím s kým. Bože můj. Hoši, jsem těhotná. To jsem říkat neměla. Ty couro, já to věděl. Aha, jen si z vás dělám prdel. Dělejte, že máte radost. Víme, co na vás platí. Takže si představte Hermionu u tyče. Ten pocit, když jsem ji u tyče fakt viděl. Strkala si jí mezi půlky. Bylo to opravdu nechutný. Já ty vole, tam je, vidíš jí, tam je ta svině, tam je ta svině. Hermelino, co si o nich myslíš? Upřímně, všichni na mě byli mega hodní. A opravdu si tahala všechny za nos? Jenom Ronalda. Upřímně, poslední dobou si mě vůbec nevážil a já jsem chtěla draka, fakt, že dost. Bohužel, Drako mě poslal do píči, však tam jste to viděli, tak nač ty otázky, prosím vás. Štětka! Jo, je to štětka. Ty vole, my jsme jak buzny. Miluji. Miluju ho.